Ahoj, já jsem Tomibar, vítám vás na kanále Tomibar 0904. No tak po velice dlouhé přestávce opět zpět, přátelé. Neslibuji, že to bude nějakým způsobem nastálo. Nicméně dozrál čas na to, abychom natočili video nějaké, samozřejmě zábavné, pokud možno, a zábava by měla u této hry být, protože k ničemu jinému nám ve své podstatě neslouží. Takže o čem dnešní video bude? Je to nová taktika SUP, jsem to nazval. Taktika SUP lze bohužel samozřejmě létat jen s pouze opravdu velice úzkým sortimentem letounů, protože opravdu ne všechna se na to hodí. Takže zaprvé to letadlo musí být rychlé, což například Apache perfektně splňuje. Na svém ranku bych řekl, že to je jedno z opravdu velice rychlých letounů. Takže Apache ano. Letoun musí mít také dobře, musí být docela slušně nebo dobře vyzbrojen, což Apache také splňuje. 6 kulometů, to není málo, takže to vyhovuje. Nemusí být příliš obratný, ale musí být obratnější než ve své podstatě, když řeknu nějaký dvoumotorák. Jo, než třeba tady Black Widow například. Měl by být obratnější. Když už jsem zmiňoval to, že se nám málo letounů hodí, tak dejme tomu ten Apache u Němců F8. U Britů Mosquito, dejme tomu. A pak ještě u Japonců, dejme tomu Raiden. Ten je rychlý a velmi dobře vyzbrojen, ovšem ne tenhle ten s těma 30mm kanonama. A nobrž, jak se dneska hezky dá používat, a nobrž normální klasický Raiden, kterého najdete od BRK, což jsem nepochopil, proč má BRK 4.3 a je to na druhý úrovni, tak J2 M2 až po tyhle ty, ve své podstatě, úplně ty poslední, tak s tímhletím se ještě dá. Itálie ani Francie nic nenabízejí, Rusové, ty kurvy špatný. Rusové, já se obávám, že Sověti teda, myslím si, také nemají nic, co by nabídlo ten sortiment, který, buď to má prostě málo zbraní, nebo jsou, jo, třeba lavočka, ta prostě je dobrá v tomhle tom, jo, že je rychlá, prostě obratná. Bohužel ty zbraně, ty jsou prostě, to je prostě špatně, takže možná dejme tomu tady ta 85. Nicméně velkým plusem je, pokud to letadlo už vzlétá ve vzduchu, v RBčku. No, půjdeme se podívat a uvidíte sami, jestli se mě vydaří a zkusím vysvětlit techniku na SUPa. Tak než vůbec půjdeme do hry, tak náboje univerzální, alespoň tady u tohoto modelu, soustřel si dávám na 400 metrů, protože já začínám střílet cirka 600, 500, 400, podle toho, jak mě to vyjde. Minimum paliva, nepředpokládám, že tam budu nějak dlouho. Samozřejmě bitevníky a v tom tkví celá vlastně ta pointa tohodle z toho létání na SUPa. Takže letíme. Vidíte, že tam je další Apache. Jenomže ten má podvěsy, což strašně zbržďuje a ta otáčivost už tam prostě není. A ve své podstatě dá se říct, že to nepřináší žádnou, když to řeknu, obrovskou výhodu. Dokonce naopak. Strčíme si tam pochopitelně manuál. Aha. Tak, aspoň chladič. Aby se nám to nehřálo. Co je důležitý? Vaše výška není až tak důležitá. Létám od zhruba 500 do 2 km, co se týká výšky. A rychlost, co to letadlo dovolí? Ve své podstatě musíte být opravdu velice rychlí, co nejrychlejší. V případě Rusů to platí dokonce dvojnásob a samozřejmě u Němců taktéž. Budeme se pohybovat, když se podíváme na tu mapu, tak v tomhletom prostoru. Tady je náš prostor, přímo nad bojištěm. Proč? Je jasné. Nechceme dovolit nepřátelským bitevníkům, po případě stíhačům, kteří jsou vyzbrojeni bombama, aby nám likvidovali naprosto beztrestně naše cíle. To je samozřejmě základ. Koukám, že se to velice hezky hřeje, ten hajzl, což mě dost teda sejří. A tamhle už vidíme dvě tečky,
No tak to znamená jedno jediné. Samozřejmě u Rusů a jejich Iljušinů si musíme dávat velký pozor. Doufám, že se mně nestane nic hroznýho, aby se nestrapnil, protože já už jsem nehrál, neletal hodně dlouho a nenatáčel jsem ještě díl, takže to bude zajímavější. Přátelé, když takhle letějí dva, možná tři tam jsou, tak prosím vás, ne toho předního, ale vždycky toho zadního, začínejte odzadu. Jo, toho posledního si vybírejte. Tenhle ten Iljušin, ten prostě pro nás nic neznamená, ten teďko momentálně je mimo naši hru. P2. Máme další Iljušin, totiž Iljušiny jsou dost nebezpeční. Hezky zvrát. A na plnej CR, co to ten motor dovolí, tak se zrychlím. Já si musím koukat ubrat, protože... Tak, ten nám krásně zahořel. Střelce jsem vyřadil. V případě už je to jasný. Doufám, že ten chcípák spadne. Opět velká rychlost. Stále rychlost. Vidíte, že krásně nám dohořel. Super pico bello. Zjistíme si polohu dalšího. A vidíme, že dobrý. Vrhneme si chladič, co nejvíc. Proč tu rychlost mám? No z jednoduchého důvodu. Když by náhodou to na mě ten pacholek zvednul, tak prostě furt budu mít dobrou příležitost si to s ním nějakým způsobem vyřídit. Tak, další sestřel. A tu P2 už nestíhám, protože tamhle lavočka, které jsem si všimnul. A vidíte, že naši teprve přelétají. Takže to je... prostě pohodička a lídeček. Tak, máme dva sestřely a zatím v klidu a v pohodě. Na tu P2 se řítí tady kobra. A my si pomalinku, ale jistě, odstoupneme trošku. A stále sledujeme okolí, samozřejmě za předpokladu, že se na nás nic nevyřítí. Tak bychom to měli nějakým způsobem zvládnout. Trošku mě nemile, musím se přiznat, překvapilo, že se tenhle ten mrzák hřeje, což teda jako, co se já pamatuju, tak nebylo zvykem. Zkusíme dát automat, jestli se to nezlepší. Vidíme, že ano, lavočka pětka je dole, ovšem za cenu srážky s tím naším kreténem, to já to nikdy nepokopím, jak prostě se takhle dokážou ty lidi posrážet. Já chápu, že se to stane, ale je to stále častější a častější. Tak tady teď v této zóně, co se pohybuju, je to dost nebezpečný. Nade mnou jsou všichni enemáci, ale vidíte, že tam kobra už to odskákala. Tak, lag. Nabereme si rychlost. Musíme ubrat ten plyn a trošku si poodlétneme. A malinko budeme stoupat. S čím počítám? Počítám s tím, že ty protihráči si prostě to nevydrží a zamotají se do těch soubojů. A toho právě my využijeme a jako sub se právě potom zapojíme za neopatrného soupeře. Musíme si udržovat odstup a zároveň i jakousi rozumnou vzdálenost, abychom nestratili ten kontakt. On je to problém, když... lak se mu třísknul, neodhadnul rychlost. Když ta vzdálenost bude příliš malá, tak se nám může stát, že nás někdo překvapí a samozřejmě se střelí. Když bude příliš vysoká ta vzdálenost, tak nestihneme se dostat do soubojů a neuděláme lauter nic. Takže je to taková sázka do loterie a může se stát, že prostě se k ničemu nedostanete. O, 180, to jsou velice nepříjemná letadla, obzvlášť když sedíte v tomhle tom. Tak jako dá se říct, že potom jste hodně jakoby vydáni na pospas osudu, jo? Protože 180 je nesmírně rychlá, je to naprostý nesmysl, to letadlo. Tak, my se otočíme, protože stále jsem si udržoval ten odstup a tamhle ti dva jsou plně zaujati soubojem právě s těmihle dvěma našimi souputníky.
Zkusím si nabrat rychlost, ta lavočka by neměla být až tak velký problém, co se týká toho dohnání, ale tam se k nám blíží ta 185 a to už by mohl být hodně velký problém. Takže budeme muset vymyslet, jak budeme reagovat a vidíte, že jde po mně. Budeme muset reagovat nějak. 185, to bych potřeboval zlikvidovat, takže... Hezky se zapojíme. Rusové hoří, když to řeknu, velice zdárně. O, ty vole. 185 by mě neměla dokroutit. Zkusíme se mu postavit do protisměru. O, krásně, to byl pilot, jak se říká, úplně čistý. Letání na supa s tímhletím letadlem lze, ale vidíte, že bohužel tady ty moji spolubojovníci to nějakým způsobem nedávají. Dobrej. No, krvácení do mozku, jak říkal Kazan. Tak to bylo velice... Máme už jenom málo kulí, přesto zkusíme ještě tamhle toho jednoho ještě zkusíme potrápit, ať to máme kompletní tu sbírku, už máme 6. Jak říkám, ono to letání na supa, není to vždycky, prosím vás, pro boha, abyste si nemysleli, že vždycky máme takovýhle výsledky. To v žádném případě prostě nefunguje takhle, jo. Opravdu ten jo, lightning zaúřadoval těžce, tady okolo mě se, ten mu rozbil úsměv. No tak to máme krásných 6 kousků. V docela solidní hře lítali proti nám, tuším, že 3 sedmičky, možná 4 nulka tam byla nějaká, nevšimnul jsem si. No, tak to máme krásnou ukázku taktiky na supa. Tak první let se nám velice vydařil. A teď zkusíme kontrast. F8, ve své podstatě je to taktéž takovej bitevník či záchytný stíhací bombardér. A začíná hru ze vzduchu. Není nutné mít takové letadlo, jakoby, aby začínalo ze vzduchu, ale je nutné, aby bylo dobře vyzbrojené a aby bylo rychlé. No, uvidíme, jak se mě povede s horším manevrovacím letadlem, a to je právě Focke-Wulf, oproti jiným. Uvidíme. Nejsem úplně pevně přesvědčený, jak to bude. Takže opět protileteckou, 400 metrů, 20 minut paliva a samozřejmě záchytné stíhače, což je, dá se říci, výhoda. U Focke-Wulfu bych zvolil taktiku jako stejnou, na supa, to je jako o tom žádná. Nicméně tu výšku u Focke-Wulfu bych zvolil trošičku vyšší než u toho Apache. Cirka, dejme tomu, do těch 2 kilometrů, nebo s tím Apache jsem letal asi 1200, tak tady bych šel úplně klidně do 2 kilometrů. No, my si samozřejmě počkáme na rošťáky tady. Koukám, že... bohužel... německý tým, nebo piloti, co teďka létají Němce, jsou dosti špatní. No, uvidíme, jak to bude, uvidíme. Tak, tamhle vidím prvního NMAka, nevím teď, co to je, ale bude to nějaká bitevní verze něčeho, co já vím. Je dost dobře možný, že to je i vdova, když se na to takhle koukám z dálky, což může být a nemusí, ale to nás v tuhle chvíli nezajímá. Zdá se mi, že ten Moskvič toto taky zaregistroval. Uvidíme. V tomto případě s tím letadlem musíme dělat taktiku udeř a uteč. To je A26. Co to kurva je? A mozky toho asi vidí taky, je to je Mitchell. Dáme mu kryt a necháme mu ho, protože buďme kolegiální. Helldiver, škoda, jsem si na ně nepočkal. Nesmíme ztrácet rychlost, a už vůbec ne s tímhletím letadlem. To je fakt velice nebezpečná věc. Výšku teď není důležitá, teď je to ještě v pořádku.
protože výšku prostě nepotřebuju. Není tady nikdo, kdo by nás ohrozil, to je prostě v cajku, máme další Helldiver. To ještě není nic proti ničemu. Nicméně s Helldiverem opatrně, víte sami, že pokud sledujete Kazyho, tak ten tam předvedl neskutečný výkon s Helldiverem a věřte mi, že ve své podstatě každý je toho schopen, protože to letadlo je opravdu extrémně nebezpečné. Pokud ho někdo podceníte, tak opravdu velice rychle skončíte. Tak, děláme si vysoký jojo. A, tak není potřeba. Bohužel, vidíte, to je přesně ono. Jo, s Helldiverem jít na Hedon, to prostě je, to je špatně podle mě. To je zbytečná věc, je to škoda vašeho vlastního života, mohl si ještě nastřílet spoustu a spoustu dalších, ale bohužel, no, tak má sice dva sestřely, ale natáhl brkózu a už neudělá vůbec, ale vůbec nic. My budeme pokračovat v tom čekání, hledání, oblétávání, pomaličku si nastoupám, bez nějakých problémů, no a počkáme, co se vyvrbí, jak se říká. Tak, vrbí se nám tady prémiová 109, která by eventuálně mohla být kořistí. Nicméně blbý je, že se ke mně stahuje Helldiver, Mustang a z další vlny ještě další dvě letadla. Potenciálně dost nebezpečná situace. A jak to tak pozoruju, tak tamhle jsou ještě jedna, dvě tečky, takže to bude hodně, ale hodně pres. Mustang. No, všiml si mě a dokonce i trefil zmetek jeden Sheridan People. Proč bychom se za ně nepustili? Rychlost máme, pomůžeme si klapkama. Zkusíme vyděsit, nevyděsili jsme. Co je hodně trapný, Mustanga nedožene, přátelé, to zapomeňte. Ale musíme to zkusit, třeba udělá chybu, jo? Třeba udělá chybu, nevím, všechno je možné. Bohužel ji neudělal a letí na nás Helldiver, což je úplně nejhorší možný scénář. Takže to je průser. Vidíte, že ten jako to má hodně nakopnutý, proto s tímhletím letadlem, když lítáte na supa, tak je lepší mít dvojici nebo čtveřici, což je úplně ideální, protože ve čtyřech se prostě pokryjete. Teď kdybych mohl, tak super. Ale potřeboval bych, aby ten horniš mě píchnul, což se nestane. Takže pokusíme jedinou věc a to nalákat je nad letiště. Vidíte, že ještě se k ním přidává jak. No a ten Mustang, ten už se blíží také. Ten dostal rozum, ten Mustang. Dostává ho snad i Helldiver. Já se pokusím ještě si odstoupat. A snad to letiště trošku pomůže. Nepomohlo, jak trojka. Zaúřadovala velice rychle, že se pokusíme nastoupnout a počkáme, co bude. Třeba se nám povede ještě překvapit nějakého toho enemáka. Co je hloupý, že už máme, koukám, jenom Messerschmitty 264, proto já říkám, že s německými týmy je to teď dost nalevačku, přátelé. Opravdu je to hodně složitý lítání. A proto doporučuji létat spíš v těch čtyřech lidech, kdy dokážete si pomoct, samozřejmě, když jste na nějakým komunikačním kanále, což teď momentálně nejsem, ale prostě je to nutné. Tak teď se spustit dolů by bylo řešení, že bych dal možná, bych sestřel toho jednoho. Nicméně okamžitě bych se dostal do hledáčku těch ostatních. Že nejpomalejší bude... Vidíte, že já trošku klesám a stejně mě odlétají. Prostě je to špatný a já odlétám od letiště, což je prostě špatně. To já nechci. No, mozky to dělá velkou chybu. Myslí si, že prostě je dožené, to je taky omyl, dost jako podstatný. Tady teď, jak je ten nový spotting systém, kdy vlastně vám ty enemáci zmizí, tuším, že na vzdálenost asi 6 km, tak na jednu stranu výhoda, dobrá věc, na druhou stranu dost špatný, protože pokud ztratíte tyhle ty tečky z dohledu, tak jste v říťákově.
Tak kobra je trošičku neopatrná, ale moc velkou vzdálenost, pustil jsem se moc, co? Neudělal zatáčku ten osel. Trošku dělá, ale já mu budu špatně asi. Nicméně zadařilo se, takže zpátky k letišti. No, tak to bychom měli tohle z toho. A znovu zpět nad letištěm, že tamhle vidím v dálce opět další smrady. Jak říkám, nepřátelský tým, dost zajímavý, ale vidíme, že ten jak je nad zemí a střílí si tam tamhle pěkně nad letištěm, nad Cčkem, si tam střílí s tím Spitfirem NMáky, nebo respektive naše cíle. Tamhle je zašitý na Ačku ten spiťák, takže můžeme zkusit taktiku SUP ještě v dalším kole, jestli se nám zadaří překvapit toho, jaká bylo by to bylo by to bezpředmětné, protože jak se mu právě plácnul na zem. Ten Spitfire, ten je tamhle zašitý mezi těma šturmovikama, ale sakra, jo, tamhle. Už jsem ho ztratil. Kam pak letíš, ty dobytko? Bude hledat měkké cíle zřejmě. Nevím, kde je zbytek. Jo, tak tamhle je další. Ale to nevím, co je. Spitfire, ten leze nahoru, jak zběsilý. Hajzl. Tady tyhle ty enemáky střílet nehodlám. To nemá význam, ničemu nepomůžete, naopak oni můžou velice jednoduše ty šturmovici zastřelit vás, což by se mi ale fakt nelíbilo. No, je to, jak říkám, je to dost složitý, protože za Němce teď lítá hodně bombardérů, ty Messerschmitty, ty jsou poměrně hodně klonkmání a všichni to lítají a snaží se prostě si s tím vybbnout, což na jednu stranu chápu, jasně, ale na druhou stranu prostě je to jenom blbý bombardér a nemyslím si, že je nutný prostě s tím nějak tak to blbnout. Zkusíme Hedon. Myslím, v podstatě s tím letadlem nemám moc šancí. Třeba mě do toho vlítne ten imbecil, jak se právě stalo, víš jo. Není nic lepšího, než překvapit nepozorného pilota se Spitfirem a víte, že nemá půlku křídla a vůbec mu to nevadí. Takže super, paráda, to se hned pozná, že hra je dokončená. Nicméně budu muset jít za ním, protože by se mu mohlo povést přistání a bylo by to dost nepříjemné. No, vidíte, že bohužel Focke-Wulf právě nesplňuje tu jednu poměrně důležitou věc a to je to, aby byl ten letoun rychlý. To bohužel Focke-Wulf moc jako nesplňuje. Další ohromná nevýhoda Focke-Wulfu je, že nedoměříte nic moc pořádně. Je to opravdu krajně nepříjemný, když letíte a nemůžete doměřit. To je hodně, hodně, hodně nepříjemný. Tak kde je ten smeták? Poslední dva. Střeliva mám dost, ovšem s palivem, protože jsem nepředpokládal, že tady budu takovou dobu. Jsem na štíru, takže směr letiště, natankovat, no a znovu na vzduchu. Tak, našli jsme XP50 Aladin a jeho kouzelná lampa s kouzelným kubercem. Tak doufejme, že mestr ještě vydrží nějakou tu dobu, měl by. Doufám, že ho sestřelí buď to on, anebo já. Ono to XPčko, lepší je ta 55. To, no, teď to povídám. Krásně. Dobrá práce. Ale obávám se, že i tak to odsral. Nicméně XPčko
50 není úplně nejlepší letadlo na právě bombardéry a už vůbec ne na ME-264, to je naprostý nesmysl. To zkrátka dobře nefunguje a fungovat nikdy nebude, protože to je slabě vyzbrojené letadlo a není to úplně o ničo. No takže nám tady zbyl poslední a to je tenhle ten chlapec, který má teda dost špatný staty, ale tak uvidíme. Ono nezáleží na tom, jaký máte staty, ale jak vás kdo překvapí, jak vás kdo napadne, jakou má výhodu či nevýhodu a samozřejmě jaký má letadlo, tam prostě a zkrátka na tom moc nezáleží. No a už je to tady, Mustafa, das ist Prusser, já, das ist Prusser pro Hermann. Mustang, to je nesmírně rychlé letadlo, není to až tak, když to řeknu, obratné letadlo, nicméně je to hodně, hodně rychlé letadlo a v této věci má těžce navrh nad Focke-Wulfem. Uvidíme, co bude dělat, on jde tamhle slídit na ty mesry nejspíš, možná se ale ulakomí na mě, Moskito, myslím, že snad startuje, no, uvidíme. Ano, to je klasika, jsme serem, že se to třískne. Takže už nebudeme tolik stoupat, to se nedá nic dělat. A, už jde do mě. Je to Dčko? Jo, je to Dčko. Dokonce jde 20, takže klapky na chviličku. Zerný střelec. No, malá rychlost. Špatná střelba. Musíme dát vzletovky a doufat, že na té nižší rychlosti budu, i když ono, Focke-Wulf měl vyšší plošné zatížení, takže je jasný, že na opravdu tyhle ty ovšem nůžky, myslím si, že nebyl úplně nejlepší nápad dělat, jako jo. To si myslím, že nůžky na Focke, to nebylo úplně nejlepší, takže chtít vynůžkovat Focke-Wulfa, nebetyčná blbovina, takže bohužel, já jsem to říkal, on nebyl příliš dobrý, on je to vidět ze statu, bohužel, prostě a zkrátka takhle to je, i když je to to, ale vypadá to, že je to spíš zřejmě tankista, no, je to divný, no, no, prostě takhle to je. No, a máme to za sebou, přátelé, vidíte to sami, je to rychlé, je to nebezpečné, prosím vás, taktika na supa, nemějte to za jednoduchou taktiku, v drtivé většině natáhnu brka, jo, i když jsem s klukama, tak prostě a zkrátka mě sestřelili, to, že mě teďko nesestřelili, to nic neznamená, přátelé, opravdu nic, věřte mě, jo, zkušenýmu 50-letýmu chlapovi, prostě opravdu věřte mi, že ne, že bohužel, spíše se stane, že vás sundají, protože teďko ten spotý systém funguje tak, jak fungovat asi má, bych řekl já, v RBčku, takže je to taková ta taktika na divoko. A jak říkám, nejlepší je to letat ve čtyřech, kdy se prostě pokryjete navzájem, po případě ve dvojici, ale to už musíte být kruto přísežně prostě spolu slétaní, protože pak už máte jenom toho jednoho kamaráda, který by vám eventuálně mohl pomoci, když jste ve čtyřech, tak vám mohou pomoci tři. To znamená, že procentuálně vyšší možnost úspěchu při pomoci. Jo, já se s váma rozloučím, no pevně věřím, že zase nějaké videjko přiletí a potěší vás. Mějte se krásně, mnoho hezkých her a zase někdy naslyšenou.